PlayStation 5 vyšel 19. listopadu 2020 a v podstatě od té doby se nemluví o ničem jiném, než o tom, kdy vyjde PlayStation 5 Pro. No a v tomto videu, tak my si řekneme, kdy nás zhruba PlayStation 5 Pro čeká a co všechno nám bude moct nabídnout. Zároveň by nás taky měla čekat varianta PS5 s odjímatelnou mechanikou. Jestli tohle bude zároveň i verze Slim, bohužel zatím ještě nevíme, každopádně týhletý varianty tak bychom se měli dočkat na konci tohle roku. Podle Toma Hendersona z magazínu Insider Gaming by PlayStation 5 Pro měl vyjít koncem roku 2024, takže o rok déle po vydání od základní verze, než tomu bylo u PlayStation 4. Jenže velký rozdíl oproti PS4 je ten, že situace s PlayStation 5 není stejná, jako byla u PlayStation 4. Když vyšla PS4 a Xbox One, tak obě konzole vyšly už v té době s poměrně zastaralými čipy, procesoru a grafiky. A to mělo za následek to, že většina her běžela na 30 fps, někdy kolikrát ani to ne, a občas byl i problém dosáhnout rozlišení Full HD. A proto vylepšení stávajících konzolí dávalo největší smysl. Takže vyšla PS4 Pro a Xbox One X. Ale v podstatě jediné, co tyhle konzole přinesly, tak bylo akorát větší rozlišení a u některých her, v některých případech, i grafický mod 60 fps. Jenže zde byl stále ale problém. A tím byl zastaralý Jaguar procesor, který stále neumožňoval, aby všechny hry běžely na 60 fps. A to platilo jak pro PS4 Pro, tak i pro Xbox One X, který byl o něco málo výkonnější, ale jediné, co tyhle konzole nabízely, tak ve většině případů bylo to, že máte vyšší rozlišení. No a následně na to vyšla pochopitelně nová generace konzolí, PS5 a Xbox Series, které už byly kompletně postavené na architektuře RDNA 2 od AMDčka, a právě díky této architektuře tak hry už umožňují 4K při 60 fpskách, dále ray tracing, anebo některé hry běží i na 120 fps. Což je obrovský rozdíl oproti předchozí generaci. To 100% ano. I přes tohleto všechno jsou tu ale stále limity. Pokud chcete hrát hru s ray tracingem, tak v 95% budete hrát na 30 fps. Nebo naopak, pokud budete chtít hrát na 120 fps, rozlišení se většinou bude pohybovat lehce nad Full HD. A tady by právě měla nastoupit vylepšená verze PS5-ky. Ani si nedovolím odhadovat, jak na tom bude PS5 Pro hardwareově, protože naprosto nedokážu odhadnout, co všechno by bylo potřeba k dosažení třeba hry s ray tracingem v nativním 4Kčku a při 60 fpskách. Naprosto vůbec nevím, co všechno by ta konzole hardwareově musela obsahovat, aby tohle bylo možné. Takže co se týče hardwareu, tak tomu vám nic moc neřeknu. Ale co se týče jednotlivých funkcí a grafických modů, tak je tak nějak jasný, co bude PS Pro nabízet, anebo co by dávalo největší smysl, kdyby PS5 Pro nabízela. Grafické mody ve hrách podle mě stále budou, ale bude jich ještě víc. Protože jestli budeme mít PS5 Pro a PS5 a každá ta konzole bude nabízet jiný herní mod, tak je možný, že třeba hra vyjde a bude mít 8 herních modů. Pochopitelně ne na jedné konzoli, ale i tak by to bylo poměrně dost. A já chápu, že vlastně dneska jsou ty konzole jako počítače. A na počítači tak taky máte milion možných grafických modů, který si můžete nastavit. Ale otázka je, jak přesně tohle to všechno bude fungovat. Protože minulou generaci to bylo řešené tak, že máte nějakou verzi, která prostě běžela na základní PS4 a na PS4 Pro tak byl grafický mod, kde jste měli třeba vyšší framerate anebo vyšší rozlišení. A to v podstatě bylo všechno. Dneska, když hra vyjde, tak na PS5 třeba u hry Hogwarts Legacy, tak máte 4 grafické mody. Přičemž pochopitelně každý ten grafický mod tak nabízí něco jiného. Teď si ale vemte, že vyjde PS5 Pro a máte tam třeba další 4 grafické mody. Otázka je, jestli by tohleto pro vývojáře byla další komplikace při vývoji či nikoliv. Každopádně, když se koukneme na to, jaký by PS5 Pro měla mít grafický mody, tak se podle mě PS5 Pro zaměří hlavně na to, aby hry s ray tracingem běžely v 60 fpskách. A hry, které teď běží třeba na 120 fps, tak aby běžely buď to v nativním 4Kčku, anebo s lepší grafikou, a některé hry by možná mohly dosáhnout ray tracing a 120 fps najednou, ale to by byly opravdu výjimky. Zkrátka a dobře, si myslím, že PS5 Pro se bude hlavně zaměřovat na to, aby konzole nabídla víc FPS při ray tracingu. Což za mě dává i největší smysl, protože to je jediná věc, kterou teď PS5 a Xbox Series v 95% nezvládá na více jak 30 FPS. I když papírově na to třeba výkonný jsou. A pochopitelně, jsou i výjimky.
typu Fortnite, Call of Duty Black Ops, Cold War, Spider-Mani nebo Forza. Ale většina her, pokud nabízí grafický mod s raytracingem, tak to automaticky znamená, že budete hrát na 30 fps. Já osobně, pokud si můžu vybrat, tak si vždycky zvolím 60 fps. I když hra nabízí raytracing anebo 120 fpskový mod, ze mě ta střední cesta je naprosto ideální. Ať už co se týče textur nebo rozlišení, tak grafický mod 60 fps je za mě vždycky to nejlepší řešení. A ano, bylo by to super, kdyby jsme se dočkali 60 fpskách při raytracingu daleko častěji než doteď. Ale otázka je, jestli to vůbec má smysl. Jestli má smysl kupovat si novou konzoli jenom kvůli tomu, abyste hráli hry s raytracingem při 60 fpskách. A na to se zároveň ptám i vás. Hrozně by mě zajímalo, jestli PS5 Pro je pro někoho z vás zajímavá a jestli třeba máte v plánu si ji kupovat či nikoliv. Já osobně si ještě naprosto vůbec nejsem jistý, protože úplně nevidím až tak velký smysl si tuhletu konzoli kupovat, protože stávající hry běží poměrně dost slušně a vypadají docela dost pěkně. A ano, raytracing je super a jako strašně se mi líbí, když hra využívá raytracing, ale když budete hrát nějakou střílečku nebo nějakou víc akčnější hru, tak se ani nevšimnete toho, že tam ten raytracing je. A když nad tím tak přemýšlím, tak mi ta PS5 Pro přijde taková trošku zbytečná. Jako já chápu, že je vždycky lepší mít lepší grafický mod, víc FPSek, víc raytracingu, víc prostě grafických možností a když ta hra bude vypadat co nejlíp, tak je to vždycky lepší. Tomu naprosto rozumím, ale nevidím v tom až takový velký smysl, jako minulou generaci konzolí, kde ten rozdíl tam byl opravdu obrovský. Zkrátka a dobře, tak by mě hlavně zajímal váš názor, co si tady o tom myslíte vy. Jestli máte v plánu si PS5 Pro nebo vylepšenou konzoli od Microsoftu kupovat či nikoliv. Jestli to pro vás dává smysl a proč? Jako chápu, že se určitě najde spoustu lidí, kteří prostě chtějí mít to nejlepší a nejnovější, takže si PS5 Pro koupí už jenom z tohohle důvodu, ale zajímalo by mě, jestli to někdo vidí i víc praktičtějíc než já. Každopádně tohoto všechno mi můžete napsat dolů do komentářů a já se sama loučím u tohohle videa. Děkuju moc všem za sledování, děkuju moc všem za podporu, jste naprosto boží. Mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím. Čus. Hi, is this the flight to Newark?